Čau lidi, vítám vás u dalšího videjka. Zahraju si dneska proti mému Vojtovi, bráchovi fotbal a jdeme do hry. Pan Skibidi. Hej pane Skibidi, podívej se. Sigma race boy. Lidičky, já jdu střelit. Gól padl. GG, on mi dal gól. A jak držíte ten telefon, no tak to je těžké. Pod poslíčku. Co mám tě tu? Pozerovat musíš. Pozerovat. To je skvělý. Víš co? Na tebe kašlu. Unlucky. Tak mi když tak dáš tvojí. Zkus to. Podrž kameru. Otoč to na mě. Co to je? Co s tím stalo? Dělej nožbový vuka. Ale tvůj problém, že jsi tu sekl. No. Co ten vuk seká? Kámo. Haha. Díky za balonek. Tvůj problém. Tak pojď, pane Skibidi, do akce. Dám tam gól. 4-1. Krátké videjko dneska bude, ale budu dělat o Fortniteu. A to bude další videjko, takže ještě si dám, kdo dal gól, vyhrál prostě, jo? Slyšíš, dej mi tu čepicu, kdo dá gól, vyhrál. Jo? Jo, budeš mít zápas?
A uvidíme se v dalšího videjka. Dodám tam Skibidi Toilet písničku od celého videjka, takže budete poslouchat Skibidi Toilet. Takže uvidíme se u příštího videjka, takže čau.